1, 2, 3, 4. Vyskočila. Malinko si vydechni taky. Ještě nádech, výdech. Tak a už to zalítlo, jo? Ti dáme na těch tréninkách, co? Bude k nám hezké, to znamená i zvuk, všechno. Tady to máš čistě. Takhle ji hodíme zpátky. Tak, teď půjdeš tady tam Máš to zpátky celý, jo? Máš to zpátky celý, jo? To jsem mluvil, celá ta řada byla vyhozená. Krása. Tak a teď pukneme tam. Krása. Super. Tak, ještě trošku fixnu. Tak, spadni úplně. Výborně. Výborně. Ruce do pasu. Tak, to. Díky. Králky máš, to je dobře. Rozhejbou, to pije trošku.